Michal Hornák je generálním ředitelem společnosti Vitae Automotive Česko. Dnes se Vitae Automotive řadí mezi technologické lídry v oblasti mechatronických zamykacích systémů a neustále investuje do vývoje inovativních systémových řešení pro dveře, kapoty a sedadla. Kromě své práce, kterou má Michal Hornák jako koníček, se věnuje své rodině. Poslání táty bere stejně vážně jako svou práci. Jediný výsledek je výsledek a tím je i pokrok.